Look how my mind plays. Little bit of fame, little bit of hate, little bit of change. Watch the craze, keep it sane, don't fade away. Look how my mind plays. Little bit of fame, little bit of hate, little bit of change. Watch the craze, keep it sane, don't fade away. Look how my mind plays. Takže čaute lidi, já vás vítám u dalšího videa. Dneska to bude zase Minecraft a třetí díl Bed Warsu. Jsem tu A jako už to video nevíde, protože známe Tomáše, který všechno, co v počítači má. Jo, drž hubu. Jsem tu společně s Tobíkem. Ty kreténe. Jediný, co Drž hubu. bylo porno. A s Tomášem. Jeste banány, jsou dobré. Po tomhle videu budu vyhozený z Forkladu, kdyby to někdo nepochopil. Ne, on nebude, on si dělá prda. Jo, jak můžete vidět, mám nový skin. Budu kurva! Já mám hezčí. So sexy. So sexy. Napadlo, že bych si mohl udělat skin nějakého pornoherce. Hej, jdem do hry. Vážně, já jsem teďka pod Dělej, mapou. pojď do toho portálu. Já už tam jsem. No já bych rád, já jsem byl pod mapou. Dělej do toho portálu. Ano. Já ho nevidím. Uj, Mě to tam nechce portnout. Mě taky ne. mě to dělá nějaký fialový věci. Mě to tam nechce Já portnout. jsem tam. Mě to tam nechce portnout. Musíš ještě jednou tam vylít. Jsem tu. Hele, nebudem vulgární. Pojďte red, pojďte red. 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 So. Je tam někdo? Jo, je tam oficiál CZLP, což je ten hrozný. Dělej. Ty jsi čůros. To je ten hrozný dement. Nebuďte vulgární, víte, že na YouTube. Jo, Forklad. Máme pravidla, Tobíku. Jsem říkal, že nás dneska vyhodí. Teda mě. Ale Ježíši, jdi do háje. S Edou prostě nebylo video, protože... Jdi taky do háje. Tam Protože hodí na háje. Jdi na háje. Ne, nejdu. Jsme S Edou nebylo video, protože prostě rebel, vole. Nedělám si srandu. On je strašně nemocnej, volali jsme mu před. Ne, vůbec ani nemocnej, Tomáš si vymýšlí. Prostě jsme s ním ještě natočili video, protože... Ne, jemu je blbě, jestli tě to nezajímá. Ne, je strašně vulgární. Jo, přesně tak. Je strašně vulgární, je to hrozný... Tady je Enderman. Takže Teda asi odejde. No a... No, A myslím, nevím, že asi půjde Tomášík Vladika, který radí, že máte jíst banány, ono to je opravdu zdravý. Jo, jsou velmi dobrý. Banány prostě, jeste banány. jste péra. To je tahle hovno mapa. Nebuďte vulgární, nebo vás sežeru zaživu. Drž hubu, nebo ti sežeru noviny. Nebuď vulgární. Hej, asi místo... Kam asi vede, ne. Místo Edy dáme Tomáška Jebouška, ne? Tomáš, já ti radím jednu věc, nechoď do toho vodopádu, co tam je. Aha. Hej, ale teď vážně, Ty jdem vole, hrát. ty jsi takový debil. Kdo? Ty, ne, Proč? to víno vypadni, nemáme tě rádi. Teda máme, ale My jsme ani netočili. proč z toho vypad Stone? Hej, pojďte do středu. Jako, jo, já si udělám jenom Tomáši, my natáčíme, jestli tě to nezajímá. Jo, Tomáši. Já myslím tebe, Tomáš je černý. ty rasisto. Když tak já jsem bagr, který má rád. Hej, Tobíku, Už asi vím, koho vyhodí z Forkladu. tebe. Jak jsi to zjistil? Hele, já jdi do prdele, jo. Jak jsi to zjistil? Kokos. Já si udělám, nevím co. Hele, víte, že... Pojďte prostě zničit greeny. Iron. Mají gold, vole. Pičus! Oni mají gold, a co máš ty? Pičus! Vypadni! Pičus. Ne! Oni chce zas... No, Tom... Tomáši, za to, co jsi řekl, je Dělej klíče, já je tady brán. Já to tady ničím. Hele, já to... Tomé, byl si vyhozený z Forkladu. Cože? Hele, já to vypítnu. Jako Tomé pomoc, ale já jsem tady. Ne! Jo, žiju! Doufám. To je cheater úplnej hovacký hovno.
To není cheater, tak se nedí, když u sebe nic nemáš. To je On svině. spadnul. To je svině. Tobíku, No, teda no, inteligentní Tomáši. ty dráku? No, co je za problém? Zlato, mám rád zlato, dej mi zlato, Já dej mi. potřebuji- Jo, teďka vlastně měla takový nápad, Tomáši. Teďka by si mohl hodně natáčet ty na Forkpad a na všechny úplně blbosti, jelikož mi se seká počítač hodně, to víš, že jo? No, my všichni tři budeme mít nový PC. Jo, teďka o tom asi předtím, než jsme začali natáčet, Byla bitva od PC. Já Byla to nevím ještě na 100%. já taky ne, já to vůbec nevím, já jsem to rodičům ani neříkal, ale super. Já jim to říkal, oni řekli, jo, v pohodě, koupím ti to. Jo, koupím, mám prostě peněz. První vlčky všichni známe tady. Všichni známe tady Tomáš. Ty Tomáši. Ty jsi parchant. To se ti nevydá. Tobíku, pojď dolů. Tobíku, pojď dolů. Tobíku. Nemám chuť. Pojď dolů. OK. Kurva. Kurňa Mája da pierdole. Já pierdola, vala, fuck the fucky. Nebuď prostá hošánka. Co? Nebuď prostá holčička. Ty jsi holčička. Co to máš? Hovna. Byl tu teďka táta. Tome, jdi se omluvit. Co? Ale on to neslyšel, mám naštěstí teďka po 1000 letech. Dělejte, má někdo z vás luk? Má někdo z vás luk? Ne, nemám ho. Jaj. Já jsem takový ten pikoser, takový ten, co vždycky takový ten vedlejší, který prostě staví jenom. Jo, Dělejte. to je ten blbeček. No, my tomu povolání. Já vím, co udělám. Uděláme si vodní ostrov. Jo, já ho strefil, kámo, je dole. Co? Já jsem do něj bouknul a jemu se nic nestalo. To je super. Tak tohle. Přehnal. Péra. Já dělám vodní ostrov, to bude úplně epický, až někdo bude chtít přijít. Co tu meleš? Co? Jsi to nepochopil? Koukej, co dělám. Hovna tu mele. Ale nebudeme tu sprostí, nebudeme vulgární. Víš, že jo, nebo budeme vyhozený z Forkvadu. Veď Tomáši. Veď Tomáši. Já myslím Tomáši, Tam zrovna přišel. nebudu pokračovat. Hej ty ty rasisto. Hele, Tak já nemůžu za to, že si stavím svůj červený ostrůlek. Ty jsi kokos. Jsou lidi, kteří jsou černí a lidi, kteří jsou červený. já jsem žlutej. To bych je úplně žlutohnědej. Víte, co stavím? Úplně libovou věc. A nechtěj, Já schodil, víte co? nechci to říkat, ale nechtějte vědět, co dělal Tobík v Cinema 4. Ne, Jo, tak jsme si hráli, když jsme zavolali k Bagrovi. já mám iron, iahou, iahou. Tobě jeblo v kalhotech, jo. Na. Chci to zničit, mě to nejde zničit. A co ti nejde zničit? Už to jde zničit. Pardon za takovej lák. Lák! Lák. Kurva Maja, já pierdelo. Co? Bra. Babička. Babička. Nevíte, kdy spadne zlato? Já mám glowstone. Docela se mi to lagovat. Bylo zlato! Mám 4 zlata. Hele, šli na naší bed. Fakt? Chvíli, I don't know. jak by But se tam mohli dostat, když já tady takhle strážím, tak by mě zabili, kdyby šli na naší postel. Aha, tak kvůli tomu už si asi 6krát umřel. Já? No. Já jsem neumřel ještě ani jednou, ale OK, no. Tome, nemáš jedno zlato? nie. Nekecáš? Já stavím jenom Ne. naší ochranu, ale OK, no. Tomu říkám ochranu.
Ale to... Takový ochranu. Proč natáčím tak s uchem malý? Hej, ochranu. Ochranu! Vy nejste vůbec úchylný. Ale počkej, ono, že tady bude všude voda, uděláme si vodní ostrov. Je to pořádnou ochranu, co? Pořádnou ochranu. Neproniknutelnou. Tomuhle videu chci dát název já. Neproniknutelná ochrana. Bude to jenom jediný, co tam bude napsaný, a bude to velkým písmem. Zdechni. Spadni. Ty kra. Počkej. Hej, Tobíku. Koukej. Koukej, já jsem jako proti tobě. Já jsem proti tobě. Nevíte proč? Hele, já mám 28 ironů. Ne, ty Já máš... spadnu, kluci s 8 ironama, teda s 28 ironama s 8 zlatý. Ne, počkej, že se nespadneš. Já myslím, že se spawneš v té vodě. To by byla sranda. Hejte do toho Joggerínu. Tam přece už je zničený. Už jsou tam mrtví. No a co? A je vážně, tam To týpek, tak jsou vážně green, takhle rozbombardovaný. Pojďte na žlutý. Počkej, to už jsou green vážně takhle rozbombardovaný. dělejte, je tam yellow uprostřed, zabijte. Kde, já jdu snipnout. Martine, ty tady celou dobu šveš, tak toho ne. Hele, uklidněte se, jo. Tobíku s Tomášem. Jako co máš proti mě, šarnej tam. Hele, drž hubu. Čupko. Nebuď vulgární. Upřímně, takovouhle ochranu jsem ještě nikdy neviděl. Tome, Tomáši, Bagře. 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 No. Protrhla se nám ochrana. Koukám, jak to vypadá. Tady máš špendlík, no. Co je? Aby mohl kopat. Já vím, špendlíkem toho hrozně moc vykopu. Kurňa! Co je? Kurňa je Maja Dapier dalo fucking dick. Bra! Ne, to jsem nechtěl, ale jsem vykraftil nějaký. Vašek, ty dráku. Teď uvidíte můj nejlepší spawn kill na světě. Bacha! Moje ochrana je vylepšená a já teďka spadnu a nedostanu se zpátky. Ne, já tady umřu! Doslova! Neumřu, super. By se umíral. Ne. Já jsem umřel s Tomášovým kolíkem. Teď vidíte, jak super spawn killuju. Dokud se neodpojí, tak ho furt budu tady Teď zabít. vidíte, jak tady dostanu nikdy domů. Oni to neviděj. Ne! Já chci domů! Tam je cesta. Tara. Nevím, jak dlouho ještě budu klikat, ale OK. Jestli ho to vlastně i baví. Baví tě to, kámo? No, Já mám fakt jenom trošičku. Vašek, baví tě. Ne, já spadnu, já jsem retard. Vašek 98. Baví tě to. Nejde se to psát do... Aha, to je jenom vred. Tak to je na hovno. Zdechni. Já nevím, jak dlouho ještě budu killit. Ne? Jak dlouho ještě budu zabíjet? Zničím postel. Aha. Hej, pojďte ji zničit, on to má tam zastavěný. Pojď sem, Jo, dělej. tak já jenom potřebuju nějaký pořádný krum. Dělej. Tak za 4. Na to by.
Dej mi krump. Na. Tady, plave. Ty mi vyplaval ven. Počkej, Na, tady. takhle, kam ho hávíš? Tam za tebou. Ty zlej. Kde, kámo, kde to je? Představ si, že ujelou. Tomáši, dělej. Já už tam běžím. Mě to nebaví, já to asi dám do timelapsíku. Jo, to bude úplně boží. Ach Teď jo, jsem málem sletěl. Postoj je nahoře. Hele, dělej. Ne, sakra, on mě tu chybí žebříky. Hej Tobíku, koukni se do chatu. Tak ho furt killu, já musím dokoupit žebříky. tak ho furt killuj. Kámo, on se nějak vybavil. Aha, to seš ty. Teď ho krásně budu snipit. Už má po posteli. To není nějak těžký. Už má po postýlce. Tak už to znič. No to je buglí. On tu není. Bože, už si ho zabil. Nezabil, koukej, žlutí 1. To je kde buglí. je? To je bug. Já tam zastavím vodu, když se... Počkejte, mi se hrozně líbí, ale jak to vypadá tam u nás. To mé, kdyby něco, tak už se nikdy nevrátíme domů, ale OK, no. Fakt? Jo, Proč? tak OK. Já si jdu spinkat. Ne, hej, Tobíku, ne, nedostanem se domů. Já vím. Hej, kde je ten týpek? Já nevím, on je to občas tady na GTčku buglí. Tak ho jdeme hledat po celý aréně. I když tu už dávno není. Přesně. Určitě Co? tu bude. To Víš by co? byla sranda, kdyby se nám... Ale počkej, koupíme si TNTčka. Jo? Víš co, dětská, koupíme si TNTčka. Počkej, to všechno odpráskneme tohle. Aha. Jsi idiot. Žádná ochrana. Pořádná ochrana. Nulová ochrana, kámo. No upřímně, kdyby ještě byla hra, tak to je docela dost dobrá ochrana. Ne, GG. já to Jdem do další. teď to odstřihneš, ne? Ne, neostřihnu. Nebudu to stříhat nůžkama. Hej, Tobíku, pojď. Ne, už je to plný. Ne? Jo. je Dělej. Aha, To tak mám- To, já už to mám plný, já musím jít znova. Já jdu taky znova. Pip. já taky. Turu. Pokud mě to někam nehodí, tak tam budu. Jsem tam. Jsem tam. Ale já jsem v nějaký hře, kde je to úplně plný. Tak to je blí. Já jsem v nějaký hře, kde jsme jediný my dva. Jo, Čekaj, já jdu lobby. asi nějak tak. Bedwars 1. Jsme Jdeme Bedwars. v jakých jsme my vždycky vyhrávali? Green. V modrých, ne? Green? Jo, green, vždycky to bylo blue. Přece jak jsme tenkrát hráli. Asi Blue to nějak mají- tak. Přece jak to napsali. Blue to mají vyhraný. V Blue to mají vyhraný. A my. Pum pum. A Ne, jsme tam Já hned tam zapili. nemůžu jít do té dvojky. jaký dvou? Vážně? My To jsme jsi na bo- Bad Wars 1. Ne, Bedwars 2. My jsme Bad Wars 1. Děláš si ze mě srandu. Já jsem vás. Hele, dej to potvrdit, Roky. A jak? Klikni na to potvrdit. Jsem lobby 1, kde jste? Jak se ti objevilo v chatu? Jo, A na to kliknul. jo, dobrý. A teď, když napíšu lomeno f, mezera msg, ahoj. A ještě Roky, aha. Tak mi asi napíšeš zprávu, ne? Ne. Já vás tu fakt nevidím. No my jsme na dvojce, že jo? Jo, Pojďte já... Pojďte Teď jsi tu byl! Teď jsi tu byl, já tě tu viděl. Já jdu na dvojku. Jsem ve dvojce. No já tě tu nevidím. Jdu lobby. Jdi jedničku. Jdu a jsem tady. A kde jsi? Jdi do, Hned jdi do portálu. jdu do porta. No. Jsem tu.
Ne, mě to kiklo. Ha! Gay. Chudáku. Lobby 1. Jsem v lobby 1. No. Já tu spím. Tohle by se měl vystřihnout. Asi nějak tak. Bude střih. Už jsem tady. Zase. Jeblotron už tu je. Jeblotron už tu Ale je. ne, hej, vy jste v greenu, pojďte třeba do redru. Pojď red, pojď. Red on the beach. Tam jsme byli teďka, to je na hovno. Dělej red. OK. Red. Teď Fred někdo je nějaký Swifty ví. Tak pojďte do toho yellow. Jsem tam. Tam je nějaký Tovenlu. Dělej do yellow. Red. To big Konečně. on the beach. Já už tam jsem dávno. Ty jsi on the beach? Jo. Nebuďte zprostý, hošánko. Oni nebudou vědět, Jo, co je to to beach. bys promělo, já jsem se díval na takový video od Rio Chlokota a prý nemůžeme být prostý. A prý mi tam mluví a teďka tam ten kluk, co tam s ním na Skypeu. Nemluvíme sprostě! Ty chlávo. To bylo tak Ty úžasné. chlávo, ty vole. Ty pop. Korne. Nemluvíme sprostě! Popcorn není sprostej, ty kokos. Já Dej mi budu to, spad... dej mi to. No. Tru. Proč vždycky, když začínáme hrát, tak musím spadnout? Co si za to kupuješ za 2 bronzy? Bloky. Asi střed potřebujem. Já jdu se postavit naši ochranu. Dej mi to, ty chuj. Ty kapitáne krávomůrko, dej mi to. Hej, ne, to se ti nepovedá. Jo, se odpojil, jsme tu jenom 3. Jo. Ne. Jsi dole. Jdi dolů. Ne. Vypadni. Já jdu stavět kluče do prostřed. Ne, tady to stav to z druhé strany, ty jsi geniát! Proč to děláš tady? Double block, ne? Přidám tam hlínu. Škoda, že to mám buglí a abych mohl zničit blok, tak ho musím aspoň 4krát nebo 5krát zničit. Dělej, snajpněte je. Jsme sami. Vždyť jo, snajpněte je. Ne, píčo. Dělejte, použijte snajpy, bo nás porazí holky. Lol. Lol. Ty drak. Vezměte si pořádný klacky a jdeme. Na holky! Na holky přesně. Já myslím ty, jak se to jmenuje? Obušek. Ne, já tomu budu říkat klacek. Dick pic. Já budu říkat kolík. Já tomu budu říkat Steve. Jaký Steve, sakra. Co to je? Já tomu budu říkat čau Adam. Jaký Aďa. Swifty, jdi do prdele. Nechytíš mě. Ty. Nevidíš mě? Ty To je cheater jak kráva. Jo, jenom. Podle mě na holka. To není holka. Jouda není holka, sorry. Aha, on ti zabil Jouda. Ještě takový kryp. Hej, nebuď vulgární. Jo, Tak ty to tady ničíš. nekripla. Vlastně krypl, to máš krypl. Nebuď vulgární. Pořádný obušek. Nebuď, Já jsem vulgární, protože Tomáš, on mi to tady, teď mi pomáhá, Tomáš je hodný, když mi pomáhá. To jsou retardi, ty se neumí trefit. Já si jdu koupit luk. Jako mluvíme o tobě. Já jsem bagr. sorry, nejsi. Ale jo. Hej, chcete pár obušků? Ne, já mám luk. Já mám 3. To je pořádnej kaňour. Tady máš tyčku. Kolík. Vemte bloky a radši to tam zastavte, nebo Tady máš tyčku, Tomáši. Anální kolík. Anální kalendář.
What the hell? Daddy there, big fat Boink! Dělej- Bitch! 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 Co? Hawk killer like a boss, bitch. Jde po nás green. Ne! Vytáhnout anální kolík. Ej, jde po nás green. Anální kolík vytažen. Já ho jdu praštit análním kolíkem. Proč? Kámo, ona se poslala za mě. Fredasko se odpojil ze serveru. Jo, Fredášek. Já ho jdu fláknout těmhle. Bitch, ne! To je takový kot! To je Freddy. Daddy dead, get your butt up, bitches! Jo, Ta Kámo, fuck up. tamhle ten ostrov k ním staví tu okružní cestu a on si tam. dej mi bloky. Anální kolík spadl, on spadl. On spadnul, Tomáši. Co? Ona Hej, spadla. Bagře, jo, víš jak tam takhle, jak tam stavěl ty bloky takhle. Ta. No, ona. Shut the fuck up. Jak ne, to nevíme, co to bylo. To nikdo neví, je muž nebo ženská. Fety pilou? Landy youtuberka. Bitch. Ona je youtuberka. Jo, Landy youtuberka. Bitch. Víš co, Landy je její to YouTube kanál. Na jakém kanálu natáčíš? Nevíš co, kdyby někdo do komentářů třeba Mentovi napsal, jak se jmenuje kanál, na který natáčíš? Ment. Vážně, ale tam natáčí Ment? Proč na kanál Ment natáčí Ment? Já nevím už. Na to nikdo nevzal odpověď. To víku. To víku. Ty pachante. Víš, jak je ty draku? Ty Zidane? Vysmahni. Ty Zidane? Ty kokote. Ty negre? Počkej, Tome. Chceš, aby jsme to tady měli ubráněný, anebo jako nebo aby nějaký kokot jako ty to tady zastavil? Oh, Blue je dead. Mě zajímalo, kdo tady mám teďka ničit všechno. Tamhle je anální zelenáč. Když sem přijde kokot jako Tomáš, všechno to tady zastaví. Ty jsi kokůtek. Ty seš kokot! Ty Ne, jeblotrone. Ty pi! je tam Ja- nějaká Clarissa. Nějaký SK Playman SK mě zabil. Prej, nějaký SK, Playman, SK... Počkej! Rozuměl se dobře Playman? Jo. Ne! Co? To je člověk, který na mém kanálu, prostě který Dominikovi ohejtoval každý video nejméně 40krát. No, ale on taky dělá divný videa. Bez urážky, Dominiku. Kdyby se na tohle díval. Ne, že máš blbý videa, ale prostě tam říkáš hovadiny. Totální Dejte hovadiny. mi někdo bloky. To o hovnech a všechny takové ty různé věci, co jste natáčeli, třeba jako různý pranky a takhle, jsou nahraný. To jsme poznali. Pořádně vyprankovali jednoho kluka, že prostě nevěděl nikdo furt, kdo to je. Jeblotron. Co je? Jebe ti. Černo. Ty být velký černo. Měl vidět. To si měl vidět. Já tady stavím tu obranu. Ochranu? Jo, je to ochrana nebo... Je to ochrana. Zdechni! Zdechni! Svině! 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 Ne! Ty svině! Ty svině, nehoň mě! What? Ona mě dohonila. Ona tě dohodně. Jako, nechci nic říkat, ale poslechni si, jak to zní. Ona mě naháně!
Bacha, za tebou, Toby. Spadla. Bacha, je v té vodě, je v té vodě. Kde? Wow! Já jsem spadla z té vody. Já taky! Tobíku nahoře, bacha! Super, mám to svůj nahoře. U té vody, bacha! Dělej! Ník útočí opět. Po ní. Já jsem u ní. Já se jdu zavraždit, je to rychlejší. Ta nemůže vědět, kam půjde. Wow! Oh shit! Nemůže vědět, kam půjde. Oh shit! Šikana. Kámo, se zhora, dělej ze zhora. Dělej, nigga knockback. Dapte jí. Teda fuk, svině. Bacha, Toby, je to. Tady. Tyjo. Šikana, kámo, tohle je šikana. Šikana. Kámo, co nám to činánuješ? Schoďte jí. Ne, ale ty zaběhám, staň se sem rychle. Aha. Spadni! Jo! Já jí dal. Jo! Rukou, my jsme jich umlátili rukou. Máš její meč? Ne, Ach jo. on tu není ani. Já jsem v pasti! Háž, tohle je šikana. Jak vypadá šikana? Mlátíš do ní furt rukou, i když ona má železný meč. Asi nějak tak. Vidím, ta šikanuje tebe. Hej kámo, to teďka musí být ultra na stranách. Přesně. Hej, já ti dám tady knoflík. Že jsme jí umlátili rukou. Hej, jdem knotbackovat. Já jdu umlátit klackem. Ta musí úplně taky umřít teďka. Ta normálně mlátí do toho počítače momentálně. O, dá tady další s Iron Matchom. Ta stejná. Mě napadá jediný. Knockback a Oh. knockback. Shit. Má anti-knockback. On má anti-knockback, jak si... Oh, kámo, viděl jsi to? Tobík už se smíchy posere. Já se nedostanu zpátky na náš ostrov. Já jsem to moc zapečil. Jo, já je schodil, já jsem dobrý. Ty teďka ničej doma počítač. Co? Je tady. Tome zkontroluj, jestli ještě natáčíš, aby viděli naše historky o ničení počítače. Natáčím furt. A ničeno. Super. Hej, já jdu do Blue prostě. Je tam jebneš do koulí. Můj malý Hej, já ti dám trochu těch. Dík za anální kolík. Co? Ne, on mi dal nějaký anální Wow! kolík. Lendy youtuberka Pero. Ona tu je, anální kolík. Já ju zabol. Ty jsi jí zabil análním kolíkem, jo? Jo. Kam si to strčí? Hej, pojďte mi help. Tom já jsem hrozně stupidní, já prostě, Au. Tom já jsem hrozně stupidní. Já se nedokážu přes tu naší obranu dostat. Ta blbá Larisa zase spadla. Dobře. Jídlo. Pomozte mi někdo! Proč? Já nevím, jak se dostat přes tu moji obranu zpátky. Já vím. Já vím. Tobíku, so easy, koukej. Já vím, já už to dělám. Tobíku, Já už to dělám. genius. Ty vole, ty jsi mě podkopal. Ty jsi geniát. To má, ty jsi vážně dobrý tým. To je týmová hra. A idiot jako ty. Já ti zvětším. Proč regulérně prostě tohle neprokopete a pak to tam nevrátíte? Blue svině. A víš proč? Kvůli tobě, Tomáši. Co? Protože to tady všechno zničil. Zase Já vysmátla. nic. Tohle udělal Tomáš.
Hej, kde, Náš villager. kde je villager? Kámo, nám zničili Nám villagera. zničili villagera. Tobíku, co jsi to udělal? Co jsi to udělal? Ty vrahu. Oni nám zabili Vili. Počkej, jak mám teďka udělat bloky? Jít k červeným skurveným. Ok, já jdu červeným. Měl tady musí zůstat. Hej, Já mám oni, fakt, nemá slávu to jídlo. Dej mi jídlo. Já ne. já taky ne, já mám 1 HP. Já mám tak těch. Počkej, on nás obstavuje. Blbec. Boing, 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 oh shit. Hej, Sume, dík němu se zaru tam tu. Oh shit, nigga. Ahoj. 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 On má meč. Oh. Hej, my to asi ukončíme, ne? Ne, neukončíme, protože to je skanda. Já to mám skončit. Ale jak mi se líbí, jak se dívám na něho. Já taky. Počkej, Tome, stoupni si sem a dej záběr na tu naší cestu, jak to vypadá, když chceš jít k nám. Takhle jsem se nezasmál, už hodně byl. Já taky. Já mám, Já mám záchvat smíchu. já taky prostě, já potřebuju papu. Já jsem kvůli tomu rozbil svoji klavu. Já mám spadl. My jsme trochu retardovaný, ne? Ten borec. Bacha! Já to přežil. Kámo, tak tohle bylo libový. Půjč mi ještě krump. Ne, já tě nepůjčím. Ne, mě už nebudeš podkopávat. Já ho dal, ať tam dá, pak ji podkopeme. Hej, please, půjč mi krump teď já. Tady je nějaká analnice. Ne, já spadnu. Hej, půjč mi krump. Nějaká analnice. Tome, proč? Já potřebuju za nějakým análem. Co? Ty draku? Pero ne. Já potřebuji. Já nemám krumpu už. Jo, mě by zajímalo, co, jak jste se dostali přes tohle z toho hovno. Hele, já jsem ured. Už nemám krump. Spíš jak jste se asi mohli dostat přes tady tohle. Pasy? Jaký pasy? Já jsem spadl. Aha, takhle. On tam už je villager? Kde? Ne, není. Já chci villagera. Já taky. Hej, počkej, tam jsou nějaký černoprdelníci. Ne, to jsou z nich co? Promiň. Hele, nevadí vám, že já kopu jako endstone rukou. Tady ona musí jít na stranu. Já kopu jako endstone rukou. Co? Kopu endstone rukou. Kámo, když máš Jsi velký. železnou pěst, pravý směr. Právě. Já se spadnu. La. Ty voho, tam byla ta postel. Černoprdelník! Co je prej? Černoprdelník. Černobyl! Jo, to tak nějak do sebe sedí. Tak kámo, my to pak trolíme. Ne, pomocte mi, černohajzl. Hele, já jsem zničil red. Klarisinka. Kámo, já spadnul. Ona se nás bojí normálně. Kámo, Oh, skill jak svině. To dělá? Ne, to se nesluší. Já jí schodil. Ne, jo? Ne. Kámo, víš, co mě dostává? Pojď sem.
Ty tady měla prostě normálně vchod. Černoprdelník. Oh, kámo, já dal double. Ona jde nahoru, ona je už skoro nahoře. Dělej, spadni. Spadni. Ty si spadnu. No já jsem chtěl spadnout. Protože čum, jo, jsem hned nahoře. A koukej, jak jdu po troli. Netrolte to. Ona nám to jde zničit, já ji jdu zabít. Kde jste? Já jsem tady už tam leze. Ne, ne, choď tam. Ty bůzno. Jde nahoru dostat dřív než ona. Ona už tu je a už nám to zničila ta černoprdelnice. Ne, já to teďka padám. Tak jdeme další hru? Oh, ne, natáčíme strašně dlouho. To skončí a pojď a jdem se Hele, ne, GG, takže my se s vámi loučíme a čusák. A mějte rádi banány.